Vstupní společnost je na Oprav, odstání čtvrní Bullseye. Takže vítáme vás u dalšího vlogu ranního, kdy v předešlém videu uvidíte, kde Savina dostala po prdeli, kdy spala. Sice to tak nevypadalo, byla to fakt bomba. Tak se mnou ani nebaví, protože jí to štípe. A dnes se budeme bavit o CSku. O pár věcech a bude to konkrétně o Gamesites, jo. Budeme se bavit o největších šulinech z Gamesites, ale taky i největších týpkách z Gamesites. Ne, největší týpci z Gamesites. Tam je určitě ten retardovaný Propan. Je tam ten Polák Maciev. A je jich tam hodně ještě. Tak. Teďkom. Počkat. Tak. Chvilku se budeme bavit o CSku a chvilku o pár statusech. Takže, jestli nevíte někdo, co je to Gamesites, tak se tam běžte podívat. Je to herní portál na Counter-Strike a na Minecraft. Mají to plné věčně, je to dobré. Prostě je to server. A nevím, co prostě k tomu říct, jsou tam dost retardů. Knifeům velí a šéfuje Kofola, jako vždy, že? Sama to víš, že je šéf Knifeu. Na publikách tam šéfuje Peklo, jako vždycky. Na Gedrech to vždycky tahá, jako vždycky. A přejdeme asi k těm statusům, ne? Jeho bývalka? Ne. Třeba 1 0 korun, 2 10 korun, 3 100 korun, 4 1000 korun a tak dookola. Nevyčistelná hodnota. Jestli si to taky do statusu a sleduj, hrozná nuda. Jebe tě na hlavu. Tak jestli jsi škaredá, tak ti to snad psat nemusím, ale? Další. Někdo na titulku like. Vyfotím ti svoji prdel a pověsím ti ho tam. A zase, jsem zrůda, 0 lajků, odpad, 1 like, škaredý, 2 lajky. Jak ti říkám, když jsi škaredá, tak ti to psát nemusíme. Pak skáčem z mostu, chytíš ma za ruku, ak ano, dej like. No tak to se mi tam měl napsat, maximálně můžu tě zhodit. Pravý kamarád dá like, falošný len kouka, daj to do statusu a sleduj, koliko máš pravých kamarátů. Holka, veď ty si piče. Chceš pusu? Like. No keby se mohlo ukážet maj prdel. Dej like a já ti do chatu napíšem, na kolko procent tě mám rád, na kolko se mi páčíš. Ken, Barbie, miluješ ma? Barbie, Ken, čo sa děje, Barbie, no už si viděl Justina Biebera? Tady ta holka nemá mozek. Ona miluje Justina Biebera, pak si dává status, jak Justina Biebera nemá ráda. A ještě je fake. Ještě k tomu je fake. Kluk dává lásku, aby dostal sex. Holka dává sex, aby dostala lásku. True story, bro. Aha, dostala. Retardovanost. Jak vidím retardovanost na Facebooku, tak vidím retardovanost i. Víš co? Za 250 liké přidám krátké, ale zabité a jebnuté video. To tam nepsal, to je to. No ale je jebnutá. Ty to přidal? No ale je jebnutá. A to pěkná Barbie, no. Do, já? Prostě ty statusy na Facebooku vzpamatujte se už lidi. Statusy na... Je to retardovanost, nebo že se fotíte holky bez trička skoro všechny. Na ty videa, tak tam je její fotka, tak dobrá.
Dívala jsem na to. Kdo? Na pěkné ouška. A zdravíme Sab Konflíkovou s pěknýma růžovýma ouškama. A ještě máš pozdravit toho. No, A zdravím Luboše Jance. lidi tady Nebo vypadá, Mehýho. ale tak nikoho nezdraví, ale. To je chuj, že zapomínal. Já A. ještě můžu zdybat, ty lidi se tě furt pušou a na něco se ptají. Jo, vidí lidi z CSK, co já mám na Facebooku a nechce se mi vás pak odebírat. Jestli chcete něco, tak mi napište na Games na webu nebo někde, ale nepište mi na Faceu prostě. To je retardovanost na mém soukromém Facebooku. Dobré, tento ani vlog by mohl skončit, jestli se vám to líbí, dejte odběr, like, po případě A koment. kdyby mě ještě někdo zjebal, proč nemluvím, tak chce se mě spát. A když mě nenechá mě vyspat, vole. Chce si jí srát, proto Spát. nemluví. Dobrý. Chce se ti srát. Takže ještě jednou děkujem všem, co se na tohle video dívají. A dejte pěkný poslavně. Dejte odběr nebo like, po případě koment a sdělejte to video. A všechny holky, které byly vmácané, tak Přeji upřímnou soustrast vašim prdelím. dík, Jako jsem vašim, ne tvojím. kokota. Ne, prdelím, ne kokotům. A to je vše, takže děkujem. Kokota, vole.